Nehodnotí se to lehce dneska, protože jsme měli na dosah velký úspěch. Mohli jsme si splnit velký sen. A bohužel ten výsledek je hodně negativní, hodně krutej pro nás. Samozřejmě jsme věděli, že soupeř má velkou kvalitu, ale ty jeho přednosti jsme jakoby dobře znali, takže jsme se chtěli vyvarovat toho, aby jsme ho pouštili do nějakých rychlejch breaků, do rychlejch přechodů a bohužel jsme to prostě během toho zápasu neubránili nebo nesplnili ty věci, které jsme chtěli. Řekl bych, že byl celkem dobrý vstup do zápasu od nás, že to bylo hodně vyrovnaný, bylo vidět, že jde o hodně, ani Dortmund jako nechtěl nějak extra kombinovat, ale hrál hodně za nás, za obranu, na ty svoje rychlé hráče. A bohužel ten první gól, který byl hodně smolný, pak dal ráz tomu poločasu, pak jsme dostali rychlý tři góly, nebo dva góly ještě potom, že jo, a vlastně ve 39. to bylo 3-0, což je samozřejmě hodně těžká situace pro každýho. Apelovali jsme na kluky, že ten zápas samozřejmě ještě není úplně ztracený a že je potřeba zvednout hlavu, zabojovat a věřili jsme, že bychom mohli ten zápas ještě nějak zdramatizovat, trošku ho převrátit na svoji stranu a nejenom kvůli sobě, ale taky kvůli těm fanouškům, kteří sem přišli a podpořili nás. Řekl bych, že ten druhý poločas potom měl podobný scénář. Samozřejmě už jsme byli trochu lepší v kombinaci, neměli jsme tolik ztrát v té přechodové fázi, ale dostali jsme znova dva rychlé góly z rychlého protiútoku. A myslím si, že tomu výsledku a tomu vývoji by pak slušelo, kdyby jsme aspoň přidali ne jeden, ale aspoň tři góly, protože jsme si šance vytvořili, ale bohužel dneska ta efektivita, kterou jsme v těch předešlých zápasech měli vysokou, tak nebyla taková. No. Tak je z toho porážka vysoká. Na druhou stranu, když bych chtěl nebo měl zhodnotit nějak s odstupem celou tu skupinu, tak pořád je to hodně pozitivní a těch 9 získaných bodů je skvělý výsledek. Vlastně v té skupině prohráli všechny ty 3 týmy, tak se vám to vypovídá o tom týmu, jak vás to vlastně jako motivuje dál s tím týmem pracovat? Tak je to obrovská škola pro všechny, hlavně pro ty kluky mladý, že vidí, že se můžou rovnat s těma top týmama. A věřím tomu, že tato zkušenost nás posune hodně daleko a samozřejmě je vidět, že nám do těch top týmů ještě leco schází, takže je potřeba pracovat tou poctivou prací si myslím, že se můžeme pomaličku i dorovnat jakoby na tu úroveň úplně a pak mít takovou situaci, že budeme schopní třeba ty týmy porážet jako dlouhodobě za sebou, takhle si myslím, že ta situace je taková, že když budeme hrát s Barcelonou, tak jsme schopni třeba 2 zápasy z 10 vyhrát, jo, ale ta kvalita je prostě taková, že aby jsme si mysleli, že budeme porážet v každém zápase, tak takovou kvalitu samozřejmě ještě nemáme. Víte třeba, že těm hráčům, jak třeba pracujete, jakoby ty zápasy dodali v průběhu toho podzimu sebevědomí a vlastně jako víru? Sama. Určitě. Já jsem to cítil z těch kluků, že jsou odhodlaný, že si věří, že chtějí. Samozřejmě ten poslední krok, který nám dneska scházeli, vždycky ten nejtěžší a bohužel jsme měli ten zápas venku. No. Tak jak už jsem říkal, ten vstup do toho, nebo bylo cítit trochu nervozity, na druhou stranu to mužstvo jako by má vítězný charakter, ukázalo to nejednou a nejenom teď v Champions League, ale během vlastně toho vývoje a během, já nevím, posledních 4 let, kdy ty kluci jdou společně a věřili jsme, že ta šance je, jo, ale prostě ten výsledek a ty rychlý 3 góly během toho prvního poločasu pak ty naše šance úplně zhatily. No. Velká budoucnost, tak řekněme, jako jejich výkonu způsobili. Já bych nechtěl hodnotit teď výkon soupeře. Věděli jsme, že to jsou to hráči v této věkové kategorii, patří k těm nejlepším na světě, se dá říct, oba dva. Moukoko ještě 15 lety, takže ještě mladší, že jo, o 3 roky než naši kluci některý. A je to škoda, no. Věděli jsme, že je střelec, v Praze se nám podařilo ho uhlídat, tam neskóroval a dneska prostě dal 3 góly a ten zápas rozhodl.
jste zmínili ty fanoušky, překvapilo vás, kolik lidí sem dorazilo, že se všichni připravili na ten večerní zápas, ale že ten zájem byl poměrně velký, ten váš zápas ze strany slavistických fanoušků? Ne, byli jsme nepřekvapení, čekali jsme to, protože se samozřejmě ten zápas nějakou dobu chystal a ta šance byla. Na Ačko sem přijede určitě hodně lidí si to užít, ten poslední zápas v Champions League, a věřili jsme, že když máme takovouhle šanci, tak lidi přijdou a budou chtít podpořit i nás, takže jsme za to rádi, bylo to skvělý a znova říkám, jenom škoda, že jsme neuhráli lepší výsledek. Představili jsme se to úplně jinak, chtěli jsme tady uhrát tu aspoň tu remízu, ale šli jsme si v hlavě pro to, aby jsme vyhráli, ale bohužel po něm vlastně si k první střele na bránu dali gól a pak tam během pěti minut tam nasázeli další dva a už jsme se nechytli. No. Sice postup vám unikl, ale najdete tam něco pozitivního i přesto? Tak porazili jsme každého soupeře ze skupiny, což je určitě pozitivum. A teď se to hledá těžko, no. Prohráli jsme a nepostoupili jsme, ale jako ukázali jsme, že hrát umíme proti každému týmu a určitě těch 9 bodů z téhle skupiny je super. Oproti tomu domácímu zápasu, měli jste jakoby jiný taktický plán než vlastně v tom prvním zápase? Myslím, že ani ne, chtěli jsme se na ně počkat ze zádu, což nám v počátku dařilo, ale pak jak říkám, no, nakoupili balón, zakoupili nám to za obranu a bohužel ten jejich hráč, no, ročník narození 24, tomu kopnul neuvěřitelně a vstali jsme gól a pak tam napadl, no. Ale v podstatě jsme chtěli hrát to samý, co doma, no, akorát se to nevydařilo. Podzimní sezóna byla dlouhá, náročná, těšíte se na volno před Vánocema? Těšíme, už to je fakt hodně, tohle byl poslední takový náš, jsme se chtěli hecnout, dali jsme do toho fakt všechno, teď v kabině jsme mrtví všichni, protože jsme fakt jako snažili a nedopadlo to, no.